Tak vás všechny opět zdravím a vítám. Je tady video ze Shakes and Fidgets S2. No a pomalu, ale jistě nám končí 4denní krásný event, kdy byly všechny akce najednou. Tedy více zkušeností, čili expu, více zlaťáků, kuš, více houbiček, více epiků a ještě dřevo a kámen do pevnosti. Trošičku jsem se posunul, získal jsem další level, 378. Nahrábal jsem si nějaké dřevo a kámen do pevnosti a dokončil jsem srdce temnoty na úroveň 10. A rovnou si zde hodím extraktor vylepšit. Do toho jsem ještě nelákal dnes hrdiny, tak se na ně podíváme. Jenom ještě vám ukážu, co se mi dneska stalo. Takováhle pěkná kosa tady ve zbrojírně. Nejdřív jsem si říkal, no škoda, ta by padla. Ale zas na druhou stranu, 15 hub sice nemám a nakonec mi to teda až tak líto není, protože 2385 průměr poškození. No, to je sice o něco lepší, ale věřím, že brzo naleznu s inteligencí jinou, která bude mít stejné poškození a to bych musel teda tu kosu hned brzo vyměnit. Navíc, sice na 3 státy, to je hezké, jenže inteligence 1268, tady na té mám 2074 inteligenci. Štěstí 1268, to je mi úplně na nic. Maximum kritický zásah je 50% a já ho mám na maximu. Takže jestli budu mít furt 10172 štěstí, nebo když to řeknu s nadsázkou 100 000 štěstí, furt budu mít kritický zásah na 50%. A tím, že mám vlastně tady inteligenci 2074, tak tady by mě o z nějakých plus minus 800 zhruba klesla. Takže to bych si až tak nepomohl s tou kosou. Jako pěkná je, ale obejdu se bez ní a tím, že mám hlavní atribut inteligence, tak to je i možná lepší než na ty 3 staty. Když prostě tady by inteligence 1268 je o nějakých 700, 800 méně zhruba než 2074. Štěstí, jak říkám, mě na nic, protože mám furt těch 50%. Povedl se mi dneska portál tady, ten už má jenom 29%. Hned vám to ukážu. Kde to máme tady? Jo, přes půlku života. A teď se mi podaří kritické zásahy, 61 mega a 56 mega. Kouknu ještě jednou. Přes půlku života. A teď 61 milionů kritický zásah, 56 milionů kritický zásah. Takže fakt se mi v pevnosti osvědčilo vylepšovat gladiátora. Takhle mám bonus ke kritickému zásahu 45% navíc, což bez toho bych samozřejmě neměl. Vylepšil jsem si hned bránu do pevnosti, takže můžu nalákat až 10 hrdinů denně. Tím, že jsem si dal vylepšovat ten extraktor, tak už mám jenom 58 tisíc těch jakoby duší. A hned si to teda doplníme. Tak. Koho můžeme dát? Dias 160, Metafo 167, to je tak na hraně. Jo, to dáme fakt tak. Další levely už bych asi nedal s tím správcem. Ale získám skoro 7000 duší. Za jeden jediný, já můžu je 10krát, tak to hned dojedem. Šup, po třetí. No, fakt další level už bych asi nedal.
odklikávám, kecám a stojí mi hospoda. No, 10 milionů exků. Super. Paráda, a hned máme 127 tisíc. Jo, a ještě úžasná věc, kterou bych málem zapomněl. Pouze za goldy, šup ho tam. Došel mi akorát elík, takže tu mám jenom takovýhle zbytkovej. Nicméně, jakmile mi tady padne klasická XXLka na výdrž, tak si ho hodím, k ní ještě hodím okřídlený a myslím si, že motu s obuškem by mohl padnout. No. Jakmile budu mít okřídlený, tak tam naděje je. 888 milionů jsem si našetřil zatím. A ještě si roztočíme. Ha, 3 houby, paráda. Dobrý lidi, tak to zatím asi bude všechno. Už nemám netrpělivé hodiny písku, nebo jak se to jmenuje, už ani nevím. Však víte, co myslím, že můžu přeskakovat úkoly, protože jsem se snažil jet touhu do maxima, ale samozřejmě jsem si taky chtěl vychutnat jiné věci, než že budu dobu sedět u šejkse, takže samozřejmě jet touhu do maxima a furt čekat by bylo zdlouhavé, takže ty hodiny písku, nebo jak se to jmenuje, jsem furt přeskakoval, tak už mi došly. Nicméně teď to ještě dodělám a nový level jsem získal. Pevnost jsem si vylepšil díky tomu, že padá dřevo a kámen do pevnosti. Začal jsem stavět 19 a už jsem získal skoro 18 milionů dalšího dřeva a 10 milionů skoro kamene. Kouknu, jestli nemůžem na 143 tisíc, to nic. Portál se blíží ke zdolání pomalu, ale jistě. Takže za mě spokojenost. Takže to bude pro změnu všechno. Dneska do nějakých dalších větších akcí se pouštět nebudem. Brzo uvidíte další podzemí, protože zkoušíme nájezd na již 79. Tak se uvidí, jak ho zdoláme či nezdoláme. Přihlášení jsou všichni skoro, jak vidím. Paráda. A těším se u dalšího videa. Mějte se hezky, ať se daří, ahoj.